Ulice českých měst a vesnic už zítra večer zaplaví bytosti z pekla, čerti. Pochopitelně za doprovodu Anděla a Mikuláše. To, jak moc děti postraší, ale záleží hlavně na rodičích. Zatímco v některých rodinách svým potomkům vyhrožují celý rok, jinde by tuhle tradici spíš zrušili. Podle odborníka jim totiž vadí, že čerti s Mikulášem jejich děti hodnotí. Děti už prý jen tak nějaký čert s umouněnými tvářemi od uhlí nevystraší. Pekelníci proto přitvrdili. Třeba takových krampusáků se bojí i dospělí. No, my děláme rozruch na chodbě, pak samozřejmě to trošku sklidní Anděl, no a pak svatá bytost Mikuláš. Máme samozřejmě podměty v knížce. Tam máme hříchy dětí, jména, věk. Pro dítě to může být traumatický zážitek. Hodně tomu pomáhá alkohol, protože bere tu schopnost toho odhadu. Někdy jsou ale rodiče horší než samotní pekelníci. Přišla rodina a chtěla nám dítě strčit do pytle. Když jsme řekli, že ho do pytle strkat nebudeme, že to dítě už mělo hysterický záchvat, tak nám rodiče vynadali, že jsme tady od toho, aby jsme to dítě do toho pytle strčili. Následky, včetně nočních chmur, koktání nebo úzkostí v dospělosti, by mohly následovat. Někteří rodiče přitom tradici čerta úplně vypouští. Hodně se rozšiřuje výchova, kde se neodměňuje a netrestá. Pro rodiče, kteří svý děti tímhle způsobem nevedou, je vlastně ta tradice klasického Mikuláša a čerta úplně mimo. Je blbost to rušit. Děti to potěší, je to prostě postavička pohádková. Je to nesmysl, ty děti z toho mají trauma. Jo, asi nemoc, aby byli nějaký agresivní, nebo aby opravdu moc strašili, ale aspoň ukázat se určitě, 100%. Je to tradice. Ještě loni se vlastně zlobit vyplatilo, protože ceny energií a tím pádem i uhlí byly v podstatě cennější než sladkosti. Ale i letos cukrovinky podražily. Ty sladkosti podražily od loňska o zhruba 10-15%. Jedna nadílka na jedno dítě vyjde na zhruba 200 korun. Strašení naproti tomu nezdražilo. My máme už několik let furt stejnou taxu 1000 korun. Zadarmo jste si přitom takové strašení mohli ve velkém užít dnes v Plzni, kde se dokonce pokoušeli o překonání rekordu největšího počtu čertů na jednom místě. Já věřím tomu, že skutečně nabírají jenom malé zpoždění. Loni jsme jich měli 180, takže věřím tomu, že ten rekord letos trhneme. Čerti se přes rok neflákali a pilně trénovali ve fitness centru. Do pekla by si proto mohli odnést třeba i některé dospělé, co třeba něco slíbili a pak to nesplnili. Na pozoru by se možná měli mít i leckteří politici. Karel Zítka, CNN, Prima News. Reportéři taky? Taky. Taky.